Zdravím vás, přátelé. Mé jméno je Roman Pauš a vítám vás při sledování našeho dalšího videa, které je ze série kovářských kurzů. V dnešním díle vás naučím vyrobit si přípravek, který můžete tvarovat plechy. Je mi jasné, že úvodní povídání většinou přeskočíte, ale doporučuji si to poslechnout, protože se snažím vám vždycky říct důležité informace, které samozřejmě budou potřebné i pro tu výrobu. Přípravek, který vás dnes naučím, si rozhodně zamilujete. Čas od času potřebujete v kovárně nějakým způsobem tvarovat plechy. Na rovinu říkám, že nejsem platnéř, pasíř ani klempíř, proto prosím kolegy z těchto oborů, aby byli shovívaví a prominuli mi třeba nějaké názvosloví, po případě postupy, které tady budu ukazovat. Pokud pasíři, platnéři nebo klempíři tvarují plechy, tak na to používají takzvanou tvarovací desku. Podotýkám, že tato tvarovací deska není úplně levná a pokud ji v dílně nemáte, tak tento přípravek, který vás dnes naučím, vám ji poměrně slušně nahradí. Pomocí tohoto přípravku můžete poměrně snadno vyrobit třeba takovouto naběračku. Nebo se můžete pustit do něčeho složitějšího, jako je třeba takováhle růže z jednoho kusu. Na výrobu tohoto přípravku budete potřebovat silnostěnnou trubku. Já jsem použil trubku o průměru zhruba 42 mm a síle toho materiálu tak kolem 3 mm. Dále bude dobré, když budete mít k dispozici kladivo s takovou bombírovací stranou, s takovou kulatější stranou. Trošičku vám to pomůže při tvarování toho přípravku, ale není to úplně podmínka. Teď už znáte všechny věci, které budou potřeba, takže jdeme na to. Nejprve si označíme délku té části, která bude vlastně zapuštěná v té kovadlině. Já jsem zvolil 4 cm, je to úplně dostačující. Doporučuji, abyste si to ještě překreslili na kovadlinu, protože samozřejmě, když potom ten materiál nahřejete, tak ta značka není moc dobře vidět. Pokud nahříváte trubku, tak je potřeba s tou trubkou v té výhni pořád otáčet, protože jinak se vám to nahřívá jenom z té spodní části. Je třeba si uvědomit, že to není plný materiál a proto se to musí točit do kolečka. Když to budete pravidelně otáčet, tak vlastně to budete mít krásně nahřáté po celém tom obvodu té trubky. Začínáme tím, že si ten původní kruhový tvar překováme do čtvercového tvaru. Je na to potřeba naučit se techniku osazení. Techniku osazení jsem vás učil v některém z předcházejících videí, určitě se na to můžete podívat. Je to v podstatě hodně podobné, jenom do toho nesmíte dávat tak velké rány. Skutečně chce to s citem a pomalu, protože ta trubka by se vám mohla zbortit v místě, ve kterém vlastně ani nepotřebujete, aby se vám zbortila. Jakmile budete mít připravený ten čtvercový profil zhruba v té délce těch 4 cm, které jste si vyznačili na začátku, tak bude potřeba noskem kladiva trošičku zbortit ty hrany toho čtverce dovnitř. Je to kvůli tomu, aby potom se vám to trošičku líp překovávalo do té zápustkové díry. Zase doporučuji s citem, nedávejte na to nějaké velké rány, abyste to nepřehnali. No a nyní vlastně už jenom si dotvarujete ten čtverec, respektive vám vznikne v tom profilu taková hvězdička, tak tu si dotvarujete vlastně do velikosti té zápustkové díry, aby se vám to tam pěkně přesně vešlo a mohli jste s tím dál pracovat. Nyní je potřeba vyznačit si vlastně celkovou výšku toho přípravku. Já jsem zvolil 6 cm, je třeba počítat s tím, že se vám to ještě maličko zbortí, takže o něco vždycky trošku víc, ale těch 6 cm je dostačující. Pak to můžete odříznout pilkou na železo nebo úhlovou bruskou, to už nechám na vás. Po nahřátí ten polotovar vložíte do díry na zápustky. Nyní bude potřeba, abyste si vzali kladivo, které bude mít trošičku větší tu plosku, aby vám to vyšlo zhruba na obvod té trubky. A teď vlastně takovýma krátkýma pevnýma úderama
budete pěchovat ten přípravek do té díry na zápustky. Je potřeba to otáčet pořád do kolečka minimálně aspoň 4krát, abyste měli jistotu, že vám to do té zápustkové díry sedí ze všech stran. V další fázi bude potřeba zbortit vlastně to hrdlo té trubky směrem dovnitř. U tohohle přípravku je to směrem dovnitř, jinak samozřejmě, až si budete tvořit vlastní přípravky, můžete to nějakým způsobem bortit i ven. Záleží na tom, na co ten přípravek budete potom používat a jakým způsobem s ním budete pracovat. Na ten základ určitě je lepší zbortit to dovnitř. Na tu finální úpravu bude potřeba, abyste měli nějakou kuličku nebo kladivo s bombírovací stranou. Jde o to, abyste tam mohli udělat poměrně plynulou prohlubeň v té trubce. Můžete to udělat i klasickým malým plochým kladívkem, ale budete v tom mít potom záseky od toho kladiva. Takže doporučuji něco oblého, klidně si ubrušte kus nějaké kulatiny, čehokoliv, abyste to mohli takovýmhle způsobem si upravit. Tohle je úplně nejzákladnější tvar, který z toho můžete vytvořit. Vidíte sami, že to netrvalo vůbec dlouho a mám hotový ten přípravek. Proto si s tím můžete trošku pohrát a vymyslet si sadu různých přípravků na různé tvary potom na to vytepávání. Vidíte sami, že v podstatě se 4 přípravky se dá udělat poměrně velké množství různých tvarů z toho plechu. Věřím, že výrobu přípravku jste hravě zvládli. Určitě přijdete na jeho další využití. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád, když mi dáte like. Pokud máte jakékoliv dotazy ohledně kovařiny, pište mi je dolů do komentářů, rád vám na ně odpovím. Pokud chcete sledovat kovářský kanál, není nic jednoduššího, než když kliknete na ikonku v pravém dolním rohu a dáte sledovat. Teď vám ukážu, jakým způsobem můžete s tímto přípravkem pracovat a těším se na vás příště u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj! Nyní vám ukážu, jakým způsobem je možné vyrobit úplně ten nejzákladnější tvar. Je to taková výduť. Nad vyklepávání vám doporučuji, abyste si pořídili tepací paličku. Výrobu tepací paličky vám ukážu v některým z následujících videí. Sám ji nemám, takže to pro mě bude další užitečný kousek do dílny. Samozřejmě každý ten plech se při té práci bude trošičku kroutit, takže bude potřeba se s tím malinko pohrát, dorovnat, vyrovnat to. Nicméně takový přípravek vám hodně usnadní potom tu práci.